dnešního videa to bude třeba Byrona, prestižitně. Dáte si like, to. No, ne. Colt. To má taky shield. A hned bude mít power ring. Počkej. Co to je? A to on si vezme tak power ring. A stejně máme zase. Zase. Nikdo nechce pátat. Ne. Teď mám v háji. No tak to je dobrý. Neformí, vole. Není možný. Vole, aby... Za kempina. Umřeš. Okamžitě, že umřeš. Tak. Yes, kámo. Yes. Dělej. Dobré aim. Kam? Moucha jedna. Bože, šunka. Alex. Vyhrál jsem. To je na pohodu. Já víte, tak říct, kamo, proč si furt zbavnu tady? Tady někdo? Tam byl hezký powery. Tam je Koltos. No, jako nechci být zakempený. Mě to pak nebaví stříhat ty videa, že? Yes. Jako mi to baví. Kamo, jaký jsem laker. Dobrý klač. No a to se má sekat. Rávko. Hej, když natáčím, se mi to seká, vole. Kamo, Danny, ty si nedáš pokoj. Vypadni. Já nechci s tebou týmovat, vole. Kamo, ale prostě to seká. Starnovou, musíš něco udělat. To pošlu tam. To je opožděný, já to mám opožděný. To se nedá hrát, vole. Čino je opožděné kráva, vole. Komu prostě rozběreš, vole? To bylo normální. Komu to by ani netrfí. Starnovou. Já to nice, dobrý, vyhrál jsem. No, co tady mám? Kamo, to hraje Janet? S legendárním rankem, to furt potkávám.
nechci s tebou týmovat, vole, prohrám jako s tebou týmovat. Se jako všechno si pušnul s týmováním, nebo já fakt nevím. Kamo, opožděný, vej. To je o 1 milisekundu, myslím. Kamo, nevím. Vole, ten. Kamo, to je tak těžký někoho zabít nebo co? Není možný. Ani jste uměl. Prostak, jdu. A tady si v rohu prdeli? Kam si v rohu prdeli? Ti říkám ne, vole. No, a to zbyl. Vole, já to prodám. To mě lepší. Honor aspoň. To je aspoň kvalitní než radní. No, tady má Hero se to má, vole, tak 5 FPS, vole. No, co? A Daryl půjde po mně. No, už má ultimate. Vypadni. Vypadni. Kamo, Lola, kdo může hrát Lolu, vole. Kamo, to může, to prestiž. Už tady takhle, vole, že taková zóna je nás pro 8, vole. Čum, vole, taková velká zóna, už je nás 8. Teda už 7. You're Spike. Edgar. Jak si počká na Starnovu? Jak si počká? Co? Počkal jsi? Co? Co? Co jsi počkal? Ale já jsem tě zabil, kámo. 52 pohárků. No, mají tam Trunk. Ten asi nepůjdeme, ani ho nezabiju. Kámo, já už bych chtěl jako ven, když natáčet, jako... Já to chtěl jako mít za sebou, abych to nevydržel. Takže jsem to chtěl natáčet. Pak to musím zestříhat. Když se vole bylo další v odběrech. Vole, to je 35 videí mám. No, co zdechlo, piču. Konečně, ty vole. Ty vole, konečně. Konečně, ty vole, prestiž. Co budu muset načít pretendovat. 11. prestiž. Takže budete to vědět, že budete like, odběrat s ním zároveň.